Strana 22, cvičení 2, přečteme si zadání. Ke každé kostce přiřadte síť, ze které byla kostka složena. Tak se podíváme tady na, to, na tu první část cvičení. Vidím zde kostku A, kostku B a dvě sítě, 1, 2, takže to mám přiřadit k ním. Tak jak to budu dělat? No. Tady nahoře je pětka, tak ve síť jedna, to znamená tady, pětka. Když se podívám na tu stranu, tak tam vidím jedničku, takže to by bylo tady. A z druhé strany trojku, to by bylo tady. Vypadá to, že síť jedna ke kostce A náleží, ale podívám se pro jistotu i na síť dvě tam je takhle pět, ohnutá, dolů je jednička, to jsme tady, a tady je taky trojka, tak která? No to, jo, a je to přece jenom tady ta jednička, protože kdyby to byla ta dvojka, tak by ty, pře, musíte si to představit, otočte si to v hlavě, tečky byly narovnané od levého horního rohu, do pravého dolního, takhle. A tady je to od pravého horního k levému. Takže je to k tom, k té kostce A patří e, síť 1. No, tohle nebylo úplně nejjednodušší. Tak pro tu druhou kostku B nám zbývá tady síť 2, takže to překontrolujeme. Nahoře máme 4. Takhle nasměrované dvě, a když se to složí, tak tady pod to dostáváme jedničku. Bezva. Takže tady to je síť dvě. No, zkusíme C, -čko, D. -čko. Tak ještě společně. Nahoře je čtyřka. Když to ohnu, tak je tady pětka, tak tady. A pozor tady ta šestka je, ale tady ta šestka, kdyby byla na téhle kostce, tak by měla takhle narovnané tečky. Vodorovně, nesvisle. Tak se podíváme sem. Čtyřka nahoře. Pětka takhle pod. A tady šestka se svisle narovnanými tečkami. Takže k C patří dvojka. Teďka si ty malůvky Zase vygumuju a podívám se, jestli k D opravdu patří jednička. Čtyřka nahoře, pětka vedle a když to ohnu, tak šestka má opravdu, jo, když to takhle složím do té sítě, má potom ty těch šesteček vodorovně srovnaných. Tak, teď jsem ale opravdu zvědav, jestli jsem to vyřešil dobře. Jo, vyřešil. Tak. A máme tady druhou část úkolu. Tak, na chvíli přerušíte video, že jo? Zkusíte to vypátrat sami a zjistit. No, takže až to zjistíte, tak si znovu video pustíte. No a podíváme se na to společně. Tak, sedejte do práce. Tak, co jste vyzkoumali? Tak, podíváme se na ečko. Dvojka nahoře, trojka pod ní a jednička takhle. To by možná mělo být. Podíváme se trojka nahoře, jednička, ne, dvojka nahoře, trojka pod ní a jednička no, ale počkat. Počkat, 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 která teda, která tam patří. Jo, tady. Jednička, protože by tam zase byly jinak uspořádané tečky. Trojka nahoře, šestka pod. Vidíte, trojka nahoře, šestka pod. A dvojka takhle zleva, dole, doprava nahoře. Tak tady by to mělo být takhle. No a tady jednička, pod ní pětka a trojka zleva dole, zleva dole, doprava nahoře a to odpovídá. Takže tady by to měla být jednička a tady jedna, dva, tři, dvojka. Tak, vybrali jste to taky tak? Pokud ano, tak jste vybrali ke kostkám správné sítě. V některých případech dosti náročné cvičení. Zkuste ho třeba vymyslet pro své spolužáky za pomocí nějaké herní kostky a nějakého, nějaké sítě i vy.